Dobrý večer, vážení a milí. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši hosté z byzantského katolického patriarchátu biskup Timotej a biskup Metoděj. Vedle mne jako obvykle sedí Vladimír Kapal. Vladimírku. Dobrý večer vám, vážení posluchači, i vám, páni biskupové. Pánové, slyšíme se. Požehnaný dobrý večer vám všem. Slyšíme se? Požehnaný dobrý večer. No Vladimíre, já dovolila bych ti předala slovo. Páni biskupy jsme přivítali a ty buď tak laskav, řekni, jaká témata dneska budou stěžejním v našem pořadu. Tak já bych se, vážení páni biskupové, rád popovídal se Soňou s vámi o tom, to, co jste mi sdělili, o těch otřesných případech koronaviru na Ukrajině. My víme, že Ukrajina spolu s Českou republikou patří na špici nově nejvíce infikovaných tím COVID-19. A vy o tom máte od svých farníků, od svých přátel v podstatě informace, tak řečeno, od zdroje. Tak jestli byste mohli o tom pohovořit, co se tam vlastně děje a jak to s těmi lidmi a vůbec s tím koronavirem tam na Ukrajině vypadá. Tak já bych možná len tak krátko některé také údaje uvědol a určitě poví oveľa viacej biskup Metoděj. Nedávno jsem se stretol v jednom obchode s jednou paní z Ukrajiny, zo Zakarpatia. Tak jsme se rozprávali o tej situácii a koronavíruse a tak ďalej. A bol som ani nie tak veľmi prekvapený, ako skôr zarazený tým, že do akej miery sa prejavila vynaliezavosť štátnych úradov na Ukrajine. Ona mi totiž to hovorila, že na Zakarpati núkali ľuďom 4000 hrivien za to, že sa nechajú evidovať ako nakazení koronavírusom. To znamená pozitívne testovaní. Že majú teda nejaké tie, že sú nakazení, že majú symptómy a tak ďalej. Realita je ale taká, že všetky tie štatistické údaje, ktoré sa uvádzajú na Ukrajine, sú vlastne veľkým podvodom. Svedčí o tom aj vlastne taký prieskum, ktorý viedol bývalý poslanec Stachiu, ktorý navštevoval nemocnicu, prakticky chodil od nemocnici k nemocnici na základe toho, čo uvádzali mainstreamové mass media na Ukrajine. Pretože tieto uvádzali, že v takej a v takej nemocnici je už toľko a toľko prípadov jedno s druhým. A on navštevoval tieto nemocnice a obzvlášť tie oddelenia, kde teda mali byť títo chorí. A za každým, keď prišiel, tak našiel prázdne lôžkové oddelenia. Keď tam bol jeden alebo dva prípady, ale to vôbec nezodpovedalo štatistikám alebo údajom, ktoré boli uvádzané v mainstreame, alebo oficiálnym štatistikám, ktoré sa uvádzali. A vlastne tento Ostap Stachiu viedol prieskum prakticky v rámci celej Ukrajiny. A zároveň prosil skrze sociálne siete Ukrajincov, aby mu poukazovali na konkrétne príklady. Nastal sa veľakrát a viedol interviu s ľuďmi, ktorých v podstate prinútili v nemocniciach nechať sa evidovať ako chorých na koronavírus. A tu máme konkrétny obraz toho, čo v podstate v dnešnej dobe znamenajú tie štatistiky, ktoré sa uvádzajú v mass médiách. Je to čistý podvod, kde sa hrá s číslami, kde sa hrá s nervovou sústavou človeka, kde sa hrá s psychológiou alebo pohráva s psychológiou človeka, kde cieľom je voviesť človeka do istého strachu, stavu paniky, aby človek vnímal len tie východiska z danej situácie, ktoré mu navrhne buď štát alebo Svetová organizácia ochrany zdravia. No a toto je jeden z takých malých obrazov alebo príkladov toho, ako sa manipulujú štatistiky. Nehovoriac o tom, čo chceli robiť ďalej, a teraz uvedem ešte niekoľko prípadov, že vynikajúcim v úvodzovkách, vynikajúcim spolupracovníkom pri vytváraní verejnej paniky
je vlastně štruktúra grécko-katolickej církvy na Ukrajine, ktorá doslova rozšírila manuál, ako sa majú kňazi správať počas tohto koronavírusu. A tam bolo vždycky uvedené. Pri sviatosti krstu, pomazania nemocných, pri vyslovaní sviatosti spovede, pri vyslovaní sviatosti Eucharistie a tak ďalej, sviatosti manželstva, alebo svetenia, že aké prostriedky sa majú používať. Najčastejšie to boli rúška, potom gumené rukavice, dezinfekčné prostriedky, jedno s druhým. Všetko to malo len, aj to zosilňuje vlastne tú atmosféru strachu a všetko to slúži len k jednému. Navodzovať dojem reálnej smrteľnej nemoci. Hmm. Avšak tu treba zdôrazniť, že existuje kardinálny rozdiel medzi koronavírusom, ktorý opisujú mass media, to je mediálny koronavírus, a medzi reálnym koronavírusom, ktorý pôsobí, akože, ktorý koluje, ale správa sa úplne inak ako mediálne štatistiky, správa sa úplne inak, ako o ňom hovoria i politici, i mass media. No a bohužiaľ, cirkevné štruktúry sú nástrojom zosilovania mediálnej pozície a pozície politikov a štátnych úradov. Bohužiaľ, ako to je čierne na bielom. Bolo ako jedno video, ktoré mňa veľmi silne vyprovokovalo, pretože bol tam biskup, myslím, že Žovkievskej eparchie, ktorý bol pred ikonostasom klasickým, ako je vo východných chrámoch, či pravoslavných alebo grécko-katolíckych, tak bol tam v skafandri, vyzeral ako mimozemšťan s prepáčením alebo ako kozmonaut, držal v ruke palicu pastiersku ako berlu, ako drží biskup, a vyzeral to desivo, pretože vyzeral skutočne ako smrtka v tom skafandri a oznamoval skutočne príchod smrtonosných čias, ale nie vďaka COVID-19, ale vďaka všetkým opatreniam, ktoré robí odpadlícka cirkevná hierarchia a ktoré robia aj politici a mass media. Všetko to jedno s druhým spolupracuje, zapadá. A zosilili to aj tým na Ukrajine, že vytvorili rôzne zóny, zelenú, žltú, oranžovú, červenú. A v každej tej zóne sú sprísnené opatrenia. V červenej sú tie opatrenia najprísnejšie, kde prakticky už dochádza k paralizácii verejného života. V meste Sámbor, kde chceli niečo takéto podobné urobiť, to znamená vložiť toto mesto do červenej zóny, čo by znamenalo totálny kolaps mesta a ľudia by prakticky nemali z čoho vyžiť, tak vďaka Bohu obyvatelia mesta vyšli do ulic a postavili sa proti týmto opatreniam. Že potom sa našli aj rozumní poslanci a vlastne úradníci v meste, ktorí tiež vystupovali proti týmto opatreniam. No a toto je taký skrátke prehľad toho, čo robia na Ukrajine, akým spôsobom v podstate manipulujú verejnosť. Je to jasné aj z toho dôvodu, že vydelili ako, alebo tak vyčlenili ťažké milióny alebo miliardy na boj s koronavírusom. A prirodzene, keďže tieto peniaze takzvané kde si musia akože vykazovať, že sú, musia robiť rôzne opatrenia, kde dokážu, akože tieto peniaze boli investované, ale pritom dôjde k obohateniu sa na základe týchto falošných informácií a týchto postupov, ktoré sa tam praktizujú. Že je to v podstate rozkrádanie veľkých peňazí a je to zahrávanie sa so zdravím ľudí. Pane biskupe, vy jste říkal, že těm lidem nabízejí 4000 hřiven, pokud se nechají napsat do seznamu pozitivně testovaných. 4000 hřiven, jaký to je asi pro ukrajinského obyčejného člověka peníz? Jak je to asi? Jaká je to suma? Je to zanedbatelná, nebo je to suma, kterou už za to stojí se nechat takhle zmanipulovat? Pozrite sa, v ekvivalente je to približne 1:1 k českej korune, avšak nemožno rátať 4000 korun
na naše pomery a 4 tisíc hrivien na ukrajinské pomery. V niektorých prípadoch 4 tisíc hrivien je výplata, mesačná výplata. Ľudí, môžu to byť dokonca aj zdravotný personál, ktorý má výplatu 4-5 tisíc hrivien. Mesačná výplata. A ceny, jaké sú tam na Ukrajine? Máte ponietie? Ceny sú porovnateľné s cenami tu v Česku. Dokonca na niektoré potraviny a produkty sú vyššie ako tu v Česku. To znamená, že oni, jestliže tady máme průměrnou mzdu, teď nehovořím o té průměrné, je zmanipulované, ale ten medián, to znamená to, co si lidi vydělávají, tak asi 16 tisíc. 16 až 20. 16 mezi 16 a 20 tisíci. Tak na té Ukrajině při srovnatelných cenách mají ti lidé 5, 4, 5 tisíc hřiven. To znamená, že ten koronavirus, když se nechají napsat do těch seznamů, tak v podstatě odpovídá měsíčnímu příjmu toho Ukrajince průměrného. Je to tak? No, mohlo by se tak povedať, jakože skutečně ty výplaty jakože mesačné jsou různé, že například jsou murári, kteří ale keď pracují na plný výkon, tak můžu zarábať 10-15 tisíc hrivien. Jako přibližně. Ale učitelia a zdravotný personál, lekári zarábajú skutočne málo. To znamená tých rádov 5-7 tisíc alebo 4-5 tisíc približne. Takže oni si ti lidé, kteří sú na té spodní hranici príjmové, takže si touto částkou poměrně pomohou, je to tak? No, je to tak, ako hovoríte, že v podstate oni ich motivujú k tomu, aby klamali v podstate sami seba, národ a vytvárali, alebo spolupracovali na vytváraní všeobecnej paniky. Ale vďaka Bohu aj za tohto bývalého poslanca Ostapa Stachyva, ktorý vyzýva ľudí, aby také veci prirodzene nerobili, ale naopak, aby odhaľovali všetky tieto podvody. A veľké množstvo ľudí práve je s ním v jednote a sa im darí celkom úspešne odhaľovať tieto podvody. Pane biskupe, ještě jedna otázka, já jsem hrozně zvědavý. U nás, když někdo přijde jenom do styku s člověkem, který je potom označen nebo detekován jako přenašeč covidu, to znamená pozitivně testován, musí do karantény. Ti lidé, kteří tam nejsou nakažení, ale podepíší takový papír za peníze, tak musí také do té karantény, anebo mohou se normálně pohybovat? Máte tu informaci? Na dnešní den nevím, či ta informace bude presná, ale bolo tam to, že vlastně tyto ľudia musí být v karanténě. Karanténě. Oni ty opatření jsou dost podobné. Dost podobné, protože to je řízený z jednoho centra. Přesně. Pane biskupe Metoději, mohl byste k tomu dodat další informace? Tak, pozitivní, co v té Ukrajině je, je, že tam je dost lidí, kteří rozumí tu geopolitickou situaci a ví, o co se jedná a snaží se bojovat proti té falešné jakby, pandemii i také proti těm následkům, co oni sledují, vytvoření strachu, vakcinace, čipizace, a totální vězení, kontrolu, možná i jednu kryptovalutu, aby prostě všech měli v rukách. A takže to oni chápou a je hodně lidí, jak ten Ostap Stachyv a jiní, kteří dělají videa, snaží se dělat hodně věcí, možná víc, jak tu v Česku. To je jedna věc. Potom je pozitivní, že třeba mér, to znamená předseda města nebo starosta města, jak Ivano-Frankovska, tak Ternopolu, se postavili proti těm opatřením vládním s tou karanténou a nějak zatím úspěšně oponují. To by byl příklad pro naše teda ty méry měst, kteří by se mohli prostě postavit a ukázat. Oni teda operují tím, že i konstitucní kázal, že
že vlastně mnoho těch opatření vlády jsou protizákonné, protikonstitucijní, teroristické, obmezují práva člověka, nejsou vůbec opodstatněné. Je tam také daleko větší taková, ti Ukrajinci, to je zvláštní, jakby národ, je tam taková odvaha, že mnozí teda, i když jsou povinni, tak nenosí ty roušky a jsou takový jakby stateční, daleko možná víc, jak tu v Česku, se mi zdá. Takže to je tež příklad pro nás Čechy, že bychom mohli jako více být takový nepodléhaté panice. Co tam je, ale vlastně bolestné, je to, že oni zřejmě, víte, od té revoluce, takzvané, co tam bylo, to ostatního převratu krvavého, tak tam vládu plně mají ty světové elity. Vláda tam jsou, to jsou jenom loutky. A oni tam dělají projekt. Ukrajina je pro nich takový projekt, tím více, že ty Ukrajinci jsou takový prostí, jednodušší. Takže tam by oni to, co oni chcou udělat v celém světě, tak tam jakby první to zkoušejí. No a když viděli, že především na té západní Ukrajině ti lidé se staví proti tomu a rozkryvají to, ukazují, bojkotují, dokonce i vidíte ty mérové nebo i poslanci, protože tam jsou ty banderovci, oni zase z jedné strany teda inkluzivní k fašismu někteří, ale z druhé strany zase jsou stateční a bojují proti těm světovým elitám. To je taková dobro i zlo, vždycky je v člověku nějak. A takže oni udělali takovou věc, nedá se to jako tak dokázat, ale informace od takových kompetentních lidí, dokonce i těch silových struktur, tajných složek je taková, že oni normálně rozšířili především na západní Ukrajině, povím to tak úplně prostě, něčím je posypali, bylo vidět jasně, že letají ty letadla, jo, nízko, takové praškovací dokonce, prostě rozšířili něco, co způsobilo, že mnoho lidí má především v západní Ukrajině obou strany zápal plic. Vypadá to jako následek toho covidu, ale prakticky lékaři tvrdí, že to s tím covidem nemá nic společného a lidé jsou na pokraji někdy až smrti a mají obou strany zápal plic 80% nebo tak. A takže aby jako lidi zastrašili a dokázali, že takzvaně ta pandemie je, tak něco tam takového učinili těm lidem. Tam myslím, že oni jsou schopni to všude udělat, no. Ale přece jenom v těch oblastech, jak Česko nebo tak, to tu by lidé možná se snažili dopatrat, co to je. No a na Ukrajině jsou takový, oni ty lidé tam nemají šanci proti těm vládě. Oni tam s nima jednají, ta vláda, tak jak už jak z věcí, no, prostě, že ne dovolili se až takové věci dělat lidem. Takže to je bolestné, to jsme prožívali, hodně nám psali, abychom se za ně modlili, protože mnoho lidí známých, prostě, i ty, které ani neznáme, prostě, které nejsou naši věřící, tak nám psali, že je třeba, abychom se modlili za ně, protože byli v velmi těžké situaci. Nevím, jestli přeženu, každý čtvrtý tam to nějak prožil, velmi tak tragicky, děti, dospělí, no tak, jak by někdo je prostě o něčem posypal a způsobil takové prostě onemocnění. Pane biskupe, a to, co jste říkal, že posypávají ty letadla, že to lítá nízko a tak dále, to jsou nějaké vytipované oblasti města, nebo to dělají celoplošně na každém městě? V počátku teda měli jsme informace, že to je jenom nad západní Ukrajinou. Lvov, Frank, Ternopol, Drohobyš, Sambor. Ale teďka mi řekli, že já jsem se speciálně to ptal. Ptal jsem se na to speciálně a říkali, že zřejmě to je po celé Ukrajině. Ale začali z západní a tam to není z intenzivní. Mají tam nějakou statistiku, zveřejňují statistiku, kolik lidí má ten zápal plic, který oni přičítají tomu covidu? Nemám o tom informaci, nemůžu vám odpovědět. Dobře, pánové. No to je strašná představa, je to strašný, totiž by ano. Mohli aplikovat kdekoliv. A myslím, že tady na lidi taky sypou chemtrails a
v podstatě nic nedokážete, protože vám řeknu, ne, to je ty contrails, to jsou jenom páry, to nic není, takže jako nemůže člověk věřit vůbec ničemu. A tam nešlo o to chemtrails, tam to byly normálně nízkoletající, kde prostě bylo vidět, že dnešním sypou ne pole, ale města. To je tragický teda. Že možno povědět, že nad polem, tak můžeme povědět nějakou chemikálii, to mohlo, ale když to bylo nad obytnými částmi, tak to je asi těžko. Takže to byly malá letadla, tak jak se tady používají, takový Práškovací letadlo. Na Jožina z Bažin. Pánové, to je úplně stejný. Ti lidé se přeci musí bouřit. Tady u nás existují alternativy a lidé by se bouřili. Jak to vypadá s tím práškováním na té Ukrajině vůbec s tou celou situací? To je strašlivý. Proč západní Ukrajina? No, protože na východní Ukrajině oni nemůžou, tam by se střelili Donbas a Luhansko. No. Je to asi tak, a protože nejvíce takového odporu bylo na západní Ukrajině. Ukrajina je taková, víte, i Ukrajinci a Rusi většinou jsou takoví, oni jsou schopni se schýlit a nestrpělivě svůj kříž mlčet a nechat se být, nechat se trápit. Vlastně to je, ale potom přijde čas, kdy teda se vzepřou. No, ale, a právě na té západní Ukrajině ona je víc tak trošku už otevřená na západ a tam je ještě ten banderovský této hnutí takové, které má určité i pozitiva z druhé strany. Oni jsou to totiž národovci, myslí to po svém, ale oni zase vnímají, že oni jsou proti Rusku samozřejmě, ale jsou také proti novému světovému řádu. Proti, a se oni nechtějí, aby oni chtějí, aby byla Ukrajina svobodná. Takže to třeba podvedení v té jedné věci, ale v druhé zase se snaží bojovat. Že hájí konzervativní hodnoty. Ano, nic není černé, nic není bílé. Pánové, přejdeme na další téma. To souvisí s další věcí a vy tam určitě máte nějaké kontakty mezi věřícími. Teď se tady hodně hovoří o Bělorusku. Samozřejmě byl tam pokus o Majdán, co si budeme povídat. Oni se to snažili dostat do toho kyjevského formátu, to znamená, že už tam měli být nějaký ostřelovači, který měli střílet na obě strany. Nicméně, jak to tak vypadá, tak ten Majdan se jim nepovedl a spíš to bude vést tou venezuelskou cestou, to znamená do zapomnění, a Lukašenko si tam udělal pořádek. Jak vy vnímáte a jaké máte informace o Bělorusku? Já bych možno, že zareagoval na některé věci, alebo porovnal to s Ukrajinou. Ano. Biskup Gudziak a arcibiskup Ševčuk povedali, že bez nich a bez aktivnej práce ukrajinskej grecko-katolickej církvy by sa Majdan na Ukrajine nepodaril. To sú ich vyjadrenia a ja ich len potvrdzujem. A je to pravda, že v podstate táto cirkevná hierarchia, ktorá odpadla od Boha a s Bohom nemá nič spoločné, priamým spôsobom spolupracovala na štátnom prevrate na Ukrajine. A teraz tá situácia v Bielorusku odhalila vlastne ten istý postup. Tam máme vlastne Kondruševiča, ktorý je hlavou tej bieloruskej katolickej cirkvi a ktorý prakticky robil tiež práve túto špinavú politiku. Ešte predtým vôbec, ako boli voľby, tak on vyzval k tomu, aby tzv. Voľby neboli sfalsifikované, aby neboli zmanipulované. No, viete, vyhlásiť toto už pred voľbami automaticky navodzuje dojem, že sa tu niečo také pripravuje. No a tie preferencie, ktoré mal Lukašenko na Ukrajine, myslím, že hovorili v jasných číslach. A teraz ten človek tam za to množstvo rokov, čo tam pôsobí, tých 24 rokov, myslím, že čo si dokázal. A vlastne tá krajina je v tak dobrom ekonomickom stave, že vlastne tam majú najnižšiu nezamestnanosť v porovnaní s celou Európskou úniou.
Máme tam vysoké sociálne zabezpečenie, napríklad študent vysokej školy skončí a hneď môže rátať prakticky aj s tým, že bude mať ubytovanie, byt aj zamestnanie. Hmm. No, čo je asi ťažko predstaviteľné pre novospečeného vysokoškoláka. Ten si tvrdo tu musí hľadať zamestnanie a zároveň musí sa sám starať o byt a svoje vlastné zabezpečenie, čo je úplne inak v Bielorusku. Aj čo sa týka zdravotného systému, zabezpečenia zdravotnej starostlivosti o ľudí a jedno s druhým. Prirodzene sú tam aj problémy, ale v ktorom štáte nie sú. Že vypichovať nejaké problémy ako zmanipulovanie, stačí sa pozrieť na Európsku úniu a hneď by sme sa mohli vysmiať, že Európska únia v porovnaní s Bieloruskom je zaostalý sociálny systém. No ako trošku to preženiem, nadsadím. No ale teraz práve tam bolo vidieť, ako tento Kondruševič manipuloval informáciami a prakticky používal katolických veriacich na to, aby vytvárali taký živý štít alebo takú prakticky nosnú vlnu aj pre vytváranie vlastne tých pouličných manifestácií a tak ďalej. Čo bolo ešte horšie, že vlastne on veľmi intenzívne komunikoval s Poľskom a kto sledoval trošku tie informácie, tak musí byť ako zdesený z toho, že do akej miery ako dokázali Poliaci sa nechať zmanipulovať a používať dostroje ako nástroj na to, aby podporovali organizovaný štátny prevrat v Bielorusku. Vďaka Bohu sa neuskutočnil, ale aktívne na tom spolupracovali. A bolo to vidieť aj na tom, ako Kondruševič išiel do Poľska v podstate pre, by som povedal, pre taký manuál, čo robiť ďalej. A no, Kondruševič je co? To je nejaký biskup. Biskup. On je hlavou, ako tu máme primasa duku, tak primasom katolíckej cirkvi v Bielorusku je Kondruševič. Aha, jasne, ďakujem. Přibližně asi tak. No. No, jinak o to, jak se na to tvářili Poláci, tak to se profláklo, v podstatě i proniklo i sem do našeho mainstreamu, protože Polsko řeklo, že v případě, že vypukne na Bělorusku revoluce, ozbrojená revoluce těch té páté kolony, těch protestujících proti vládní moci, takže polská armáda okamžitě obsadí Grodno, kterému právem prý náleží. Tak oni už jasně řekli Poláci, že využijí eventuální občanské války v Bělorusku na obsazení části území, konkrétně poměrně velkého města Grodno. Lukašenko také upozorňoval na to, že u jeho hranic právě ze strany Polska a západních tady těch Evropské unie, takže jsou tam cvičení vojenská. A takže na to zareagoval tím způsobem, že vlastně povolal i domluvil se s Putinem na tom, že by Rusko bylo ochotné pomoci Bělorusku v případě, že by došlo k napadení. Oni mají spolu sepsanou smlouvu, ona to je ta Běloruska-Ruská unie, ale jednali spolu. A Vladimír Putin, jestli se dobře pamatuji, tak on souhlasil a přesunul určité oddíly vojska těsně na hranici s Běloruskem, ale nepřekročil je. Tak pánové, to jsme jenom tady upřednostnili. A jak vy máte informace teď, kdy se tam Alexandr Lukašenko to zvládl? Jestli se udrží u moci, nebo jestli bude vyměněn pro někým jiným. Samozřejmě já se domnívám, že to bude proruský orientovaný člověk, tak to se neví. Ale jaké vy máte informace o náladě lidí a vašich věřících v Bělorusku, protože jsem přesvědčen, že i tam máte své kontakty. Kdyby mohl biskup Metoděj? Tak já si myslím, že ho nevymění žádný proruský kandidát, protože tam jednak nejsou takové osobnosti a byl by to takový trošku podraz pro ty lidi. On je opravdu, Lukašenko to ustál jen proto, že tak, jak ty volby dopadly, taková je realita. Že opravdu on má za sebou těch 80% lidí a oni teďka tam dělají ty velmi úžasné
Oni tam dělají normálně antimajdanové, antimajdan, tam jsou desítky tisíc, plné náměstí lidí, jsou ano, velké vím. Kongrese, ženy svůj kongres udělali. Prostě je jasně svědectví, že ti, kteří dělali Majdan, jsou v naprosté menšině. A je to spíš mládež, kdo to organizovali, to byli bohužel znovu kněží a katolická církev nejvíce. A ta mládež, ti studenti jsou ovlivněni internetem a už dlouho byli, jak by tak sám Lukašenko to říkal, že to pozorovali, že jsou jim prostě, že jsou prostě jim vymývány mozky. A oni mají takovou nějakou fatamorgánu, že když bude, že tam není svoboda, že na západě je svoboda, že tam všechno se může, že tam zadarmo dostanou tisíce dolarů, že budou úplně svobodní, mohou si dělat všechno, co chtějí, prostě a že jim bude dobře. No to je prostě taková lež, protože bez práce nejsou koláče a člověk, aby se měl dobře, tak musí normálně i pracovat a dodržovat nějaký řád, disciplínu. No a takže, ale ustál to a teďka my teda chtěl by se pochlubit tímto, aspoň pochlubit. Máme velkou radost z toho, že jsme přispěli tomu vítězství toho na prezidenta Lukašenka, protože hned jak to začalo, tak my jsme viděli, kde je kořen a tak jsme začali dělat videa, psát listy, videolisty a posílat prostě všem těm konkrétním lidem, kněžím, církevníkům, strukturám, novinám, samotnému prezidentovi, okolí, prostě, kde je hlavní nebezpečí, že to je v těch církevních kruzích a on opravdu na to reagoval. I lidem se to velmi líbilo, tam máme, to jsou stovky tisíc přehledů prostě a lajků, hlavně třeba ten list mládeží, videolist, anebo té Tichanovské, té oponentce, vlastně jsme udělali list, kde jim můžeme do svědomí. A hlavní je, že ten Lukašenko měl tu informaci, že on to neznal, on to nevěděl, on to nepředpokládal, že největší nebezpečí ze strany církve a jakým způsobem, a my jsme mu vlastně tam napsali v tom dopise veřejném, odkryli celou tu jejich technologii, jak to oni chcou spojit, ta církev se svátkem svatého Michaela, jak chtějí dělat prostě nějaké takové kroužky kolem archanděla Michaela, což vlastně to dělají taky zednáři, tak to bylo třeba i při té ruské revoluci tehdy, že a ukázali jsme mu celý ten jejich plán a on na to reagoval velmi dobře a dokonce, když ten arcibiskup, ten hlava té církve katolické v Bělorusku, Kondraševič, chtěl se vrátit z toho Polska s těmi instrukcemi a provést ten pokračovat v tom Majdánu, tak ho nepustil a oficiálně pověděl, že vlastně on přišel rozvracet stát a ještě ukázal na to, že má dvojí občanství, že on měl polské, žádal o běloruské, ale za podmínky, že se zřekne polského a tak on mě vlastně podvedl, řekl, že se zřekne a nezřekl a měl dvě občanství. Takže tu už ukázal ten Lukašenko na to. To pokrytectví. No, anebo i porušení zákona. No, takže my máme radost z toho, že ty naše listy určitou mírou přispěly k tomu, že ta revoluce se nepodařila, protože kdyby tam ten Majdan nastal svrhli Lukašenka, tak chudáci ti Bělorusi skončí možná hůř než Ukrajina. No, tak to je skvělé. Prezident Lukašenko teďka se musel jakby tak nějak více přiblížit Rusku, a my jenom tak, teďka se modlíme na to boli, protože Rusko také není jednoznačné. Tam jsou i pozitivní, i ti, kteří jsou jako plně jako takový Gref, nebo Čubajs, nebo jiní, kteří mají všechny finance v rukách a oni jsou teda, jsou taky pokrevní bratři Billa Gatesa, kteří jsou vlastně celou ten i čipování, i totalitní kontrolu, i 1 miliardu zlatou, snížení ten genocidu i prostě to jsou, no a teďka je záleží, jak v Rusku se to bude vyvíjet, jak to, kdo tam vyhraje, protože může se stát, že tam také se jim podaří takový prostě vnitřní takový přelom, že Rusko se stane, vlastně, že tam ten Majdan udělají a potom
už nikdo neobstojí. Potom i Lukašenko bude mít ze dvou stran bude vlastně obklíčen. Ale z druhé strany máme naději, protože je tu ještě Bůh a je dost lidí, kteří ho myslí a volají k němu. A tak jsme přesvědčeni, že nejenom v Rusku, v Bělorusku, ale i v Ukrajině a také u nás v Česku, Slovensku, v těch slovanských národech, my jako se postavíme proti a zvítězíme nad tím duchem Antikrista a nad těmi světovými elitami a že jim, aspoň v našich národech, jim to nevyjde tak, jak oni. Tak ono o tom Rusku je známo, že Vladimír Putin od roku 2000 bojuje s oligarchy. On je nemůže v podstatě pozavírat, už několik to udělal. Vydává výnosy, které je v podstatě, řekl bych, omezují. Na druhou stranu bylo vidět, jakou má podporu Vladimír Putin tím referendem o změně ústavy, kdy měl přes 87%, takže já věřím, že on ty snahy tam jsou, samozřejmě, podívejme se na Navalného, ale já mám na vás, na oba pánové biskupové, otázku jinou. Já jsem se vždycky domníval, že církev a katolická církev znamená v překladu všeobjímající, tak, že církev by měla vždycky stát na straně slušných a pracovitých lidí, že by neměla jít proti nim. Ale podívejme se, jak to v té katolické církvi teď vypadá. Papež Bergoglio, který by neměl být papežem, tak on prosazuje, že by křesťané měli podle Bible poskytovat ubytování těm migrantům, protože tam je přece láska k bližnímu. Na druhou stranu myje o Velikonocích nohy těm muslimům, to znamená naprostém rozporu s jakýmkoliv tisíciletým učením katolické církve. A teď dokonce prohlásil, že jak sex, tak dobré jídlo je v podstatě boží dar. Ale on už nespecifikoval, pro koho to, na koho to myslel. On ten sex může být boží dar mezi mužem a mužem, ženou a ženou, mezi katolickým knězem a ženou nebo mužem. Je to podpora LGBT? Je to podpora LGBT. Jak vy vidíte vůbec fungování a směřování katolické církve v současné době, pánové biskupové? Na dnešní den je zjavné, že ta oficiální církevná hierarchia se stala velmi silným nástrojem realizace plánů nového světového poriadku. Ano. A už jsme velakrát v těchto našich reláciách hovorili o tom, ako je církevná struktura katolické církvy infiltrovaná doslova slobodnými murármi. A tieto ideje vlastně nového světového poriadku aj tej jednej zlaté miliardy, takzvanej tej genocidy, redukcie ľudstva, že vlastně oni sedia v tých, by som povedal, agentoch nového světového poriadku, ktorí sú v radoch katolíckej církvy. A prejavilo sa to konkrétne aj teraz na tejto koronapsychóze, keď je vlastně cirkevná hierarchia bola najväčšou podporovateľkou všetkých vládnych opatrení. Zoberiem si len konkrétny príklad zo Slovenska, keď prezidentka Čaputová prijala najvyšších cirkevných predstaviteľov a chválila ich za to, akým spôsobom riešili koronakrízu, ako boli poslušní, realizovali všetky tie štátne opatrenia a tak ďalej a tak ďalej. Pričom bolo jednoznačné, že všetky tie opatrenia, ktoré mala cirkev takzvané realizovať vo svojom vnútri, boli pre ňu samú zničujúce a boli bohorúhavé. Napriek tomu títo vyšší predstavitelia katolíckej cirkvi to realizovali. Hoci to bolo zjavné rúhanie sa proti Bohu, hoci to bola zjavná potupa voči Bohu, hoci to bola zjavná vzbúra proti Bohu, oni to dôsledne realizovali. A tak vidíme, že v podstate, že sa už nejedná skutočne o Kristovú cirkev.
Kristovu katolickou, jednu všeobecnou apoštolskou, ale že sa už jedná o istú štátnu organizáciu, ktorá je platená štátom a ktorá je servilná a zohne sa tak, ako jej prikážu. To sa jedná o všetkých tých biskupov, ktorí si nectia meno živého Boha, ktorí v neho neveria, ktorí sa mu nekláňajú. To je vlastne, tak by som povedal, ako také vovedenie do tej otázky, ktorú ste uvedol, pán Kapal. No a čo sa týka toho, čo spomenul Bergoglio ohľadom aj tých migrantov a tak ďalej, je zjavné na dnešný deň, že to je jedna z politických technológií, ako likvidovať miestne obyvateľstvo. Islamizácia je jeden zo spôsobov, ako úplne zmeniť spoločnosť. A že táto migrácia, ktorá je organizovaná, platená, koordinovaná. No a prirodzene, pokiaľ by, teraz urobím pravý opak, pokiaľ by bol skutočný pápež na mieste a odhalil by, k čomu vedie táto migrácia a postavil by sa proti islamizácii Európy a naopak vyhlásil by evangelizáciu, kde by kňazi svedčili o Kristovi, hlásili Božie slovo a postavili sa na stranu ľudí dobrej vôle, tak si viete predstaviť, aká duchovná revolúcia by nastala v celej Európe. To by neboli 100 000 na uliciach. To by boli milióny, desiatky miliónov, ktorí by protestovali proti migračným plánom, proti rôznym tým novým migračným opatreniam a prerozdeleniam a kvótam a dohodám a neviem čo všetko možné. Jednoducho nemali by šancu na úspech. Ale tieto svetové elity práve takéhoto servilného muža, ako je Bergoglio, potrebujú. Je to v podstate jeden zo slobodomurárov, ktorý je nimi hýčkaný, nimi ospevovaný, nimi aplaudovaný, ktorý im slúži, ktorý, keď Rotary klub mal nejaké zvláštne výročie, tak im zorganizoval na námestí svätého Petra oslavy, im takzvane odslúžil svätú omšu, takzvane im dal požehnanie, pričom vieme, že Rotary klub je náborová organizácia slobodných murárov. A tu vidíme vlastne, ako to je hlboko infiltrované, ako to je presiaknuté, že aj ten Bergoglio je v podstate len loutka, akože nástroj toho nového svetového poriadku. A reálna, skutočná, Kristová, jedna sveta, všeobecná apoštolská cirkev, katolícka, tá má veľmi jasný postoj. A to je tvrdý postoj voči slobodomurárstvu, tvrdý a jasný vyhranený postoj voči novému svetovému poriadku, tvrdý a jasný postoj voči tzv. Povinnej čipizácii, vakcinácii. Táto Kristova cirkev stojí na strane ľudí dobrej vôle. A zvestuje mi jednu podstatnú vec, že práve kvôli ním sa narodil Ježiš Kristus, aby oni v ňom našli útechu aj spásu. Aby mali v ňom oporu nielen tu na zemi, v tomto pozemskom živote, ale aby sa s ním stretli po svojej smrti. Aby s ním mohli na veky prebývať. Aby mohli uveriť, že on je živý, že k nemu môžu volať. A práve aj dnes je to nesmierne veľkou výzvou pre tento svet a obzvlášť pre kresťanov. Aby sa začali modliť a obrátili svoje srdcia k Bohu. Pretože navonok tá situácia vyzerá ako takmer ako keby neriešiteľné. Ale Boh tu má moc zasiahnuť. A či zasiahne, závisí od toho, či ľudia k nemu budú volať. Či mu budú veriť, či mu budú dôverovať. Pokiaľ ľudia svoje srdcia otvoria Bohu a budú k Bohu volať, on zasiahne. A mocnou rukou. Teď bych se chtěl zeptat pana biskupa Metoděje na jinou věc. Pokud se dobře pamatuji, tak z proroctví Panny Marie ve Fátimě bylo zveřejněno až na to jedno, na poslední. A to poslední, onen kněz, kterému to ty holčičky vyprávěly, tak věděl, proč to nezveřejňovat. A teď se to dostalo na veřejnost. A tam právě bylo předpovězeno panou Marií, že nastane pro katolickou církev konec. A papež František odpovídá přesně tomu, co jsem si o tom
v svědectví nebo proroctví přečetl. Pane biskupe Metoději, jak vy to vidíte? Je to tak, nebo to je zase zkreslené? Já jsem to četl samozřejmě na internetu, ale jak vy to víte? Jak to zkrátka je s tím svědectvím utajovaným a s koncem křesťanstva právě papežem Františkem? Protože tam bylo řečeno, že se tam dostane zednář a papež František je zednář. Myslím, že můžeme vyjít i z písma svatého, i třeba předtím ještě ze zvěrny Panny Marie v La Salette. A to všechno jakby ukazuje na to, co říká to třetí tajemství svatými, které je trošku tak, nemáme jistotu jeho plného znění, protože jsou různé verze, ale podstatou je to, že Panna Maria tam pověděla, co je zhodné s písmem, to je v listě druhým list Solunianům, druhá hlava, anebo to zjevení v La Salette, že Řím odpadne od víry. Tam se právě ukazuje na zradu církevní hierarchie i papeže Vatikánu, papeže hierarchie, ale musíme teda k tomu dodat, že pán Ježíš jasně pověděl v písmu, že brány pekelné církev, jeho církev Kristovu jak takovou nepřemohou. On jim hierarchie může odpadnout, ale křesťanství neskončí, dokud bude aspoň jeden pravověrný biskup, tak pořád bude Kristova církev. A on bude taky. Proto i možná Bůh tak vedl nás, že jsme přijali to biskupské svěcení, a nejsme jenom my, a je jí dost ještě kněží a i lidí, křesťanů, katoliků také, kteří zůstávají věrní Kristovu. Ale vemte si, máte pravdu, jak říkáte, že ten Vatikán odpadl i s Bergoliem, a že této hierarchie jakby nastává konec, protože když si vezmete dnešní největší ty, jak tu povědět, ty akce nebo páky nebo zločiny nebo plány z těch světových elit satanských, tak to je, vemte si, když vezmeme gender, juvenálku, pandemii COVID, vakcinaci, čipování, nový světový pořádek, všechny tyto věci plně podporuje Vatikán. A s tím, a ti, kteří biskupy jich poslouchají, jich většina, tak ti to propagují na místech v těch národech. To znamená, že ve všech těch věcech, které jsou jasně zločinem proti lidskosti, který normální soudný člověk může i nevěřící poznat, že toto je zlo, nějaké čipování, vakcina, která ničí člověka, která prostě, nebo ty jiný gender, kradení dětí, no to všechno, islamizace, kde násilí vlastně, propagace homosexuality, pedofilie, no tak prakticky takovým baranidlem, takovým propagátorem, nebo tím, kdo to posouvají dopředu, tak to je Vatikán. To, o to mohou, pokud mě někdo, nějaký kněz, křesťan slyší, tak musí mi dát za pravdu, tak asi to přiznat, na to podívá. Co pak v něčem proti tomu Vatikán vystoupil? Nikdy. Naopak to všude se propaguje. Všude to, co elity chtějí, tak Bergoglio hned prosouvá. Hned to prostě tlačí a nutí k biskupy i kněze, aby to dávali. Takže to je jako o tom mluvilo to třetí zjevení fatimské a tady o tom, co teďka vidíme, co se děje. A od toho, co říkal ten Bergoglio, že on teda tam přesně pověděl, že jako požitek z jídla a sexu, že je jako od Boha, tak to nemožno povědět. To je lež, protože Bůh si se stvořil, že máme příjemnost z jídla a stvořil sexualitu, ale on dal tomu, ale žádost nestvořil. On nestvořil chtíč a žádost. A také dal tomu jasné pravidla. Ten sexuální život je daný manželům pro zrození dětí a ne mimo manželství. A také je tu ještě dědičný hřích, to znamená pádem našich prarodičů Adama i Evy nastala disharmonie. Jestliže Adam i Eva byli schopni
prostě proto byli tam, píše písmo, nazí a nestyděli se, protože v nich nebyla žádost. Oni nemohli se podívat jeden na druhého s žádostí, egoisticky využít druhého k vlastní příjemnosti. To nebylo možné. V nich byla prostě svatost, harmonie. Ale hřích to všechno narušil. Takže teďka tyto dary boží jsou prostě narušeny. Člověk je zneužívá proti sobě, proti Bohu, proti druhému. Takže tak, jak to povídal Bergoglio, to je jednak lež a jednak je to taková chytrá, taková podlá prostě jakby věta, protože tím vlastně, jak bych řekl, jakýkoliv, já to tak povím nepěkně, sex je prostě dar boží. I mezi homosexuály, pedofily, manželská zrada, smilstvo, prostě cokoliv, a to je podlost. A lidé to tak chápou. A samozřejmě on to pověděl tak lišácky, že aby si nechal malinké zadní dveře, když na něho napadnou, tak nebude. Ale já jsem to myslel úplně jinak. Já jsem myslel právě to, co jak teď já to mluvím. Takže to je, tu vidíte takovou tu hadovitost, protože on si nemůže dovolit mluvit dvojznačně. On na tom místě musí jasně říkat, co je učení Kristovo. A on speciálně mluví dvojznačně, ale tak, aby lidé to chápali v tom zlém. A to jenom ďábel dělá. On to je, na něm vidět, že to je úplná taková už zloba, posedlost prostě ublížit lidem. Však on také sáhl dokonce na desatero. To se nikdo nedovolil. Ano. Takže jak? Měnil ho, měnil tam. Ano, on chtěl, on ho nezměnil, chtěl snad to změnit. No, on to takhle vykládal, jo, tak změněné, co jsem se díval, tak jako není, ale on to takhle vykládá schválně, aby základ křesťanstva vůbec spochybnil. Ano, přesně, aby spochybňoval, aby z nedůvěry hodňoval desatero. Desatero je základem křesťanského učení. No, vždyť vem si, on sám, vždyť je to ďábel v rouše beránčím a je to člověk, který se dostal tady na tu pozici nejvyššího církevního hodnostáře spiknutím proti Ratzingerovi, protože to všechno bylo připravené, naplánované právě pro uskutečnění nového světového řádu. Pánové, na závěr máme 5 minut do přestávky, tak bych vás poprosil o krátké zhodnocení toho, vašeho názoru, proč si myslíte, já jsem se dočetl, že ex-papež Benedikt XVI. Ratzinger, se kterým jsem osobně hovořil, tak ten chtěl po tom, co byl odejít z papežského stolce, tak chtěl odejít zpět do Německa, do své diecéze, kde měl svoje sídlo a nebylo mu to umožněno. On v podstatě žije ve vězení. On žije na Andělském hradě a nesmí odtamtud. Jak si to vysvětlujete, proč ho ten Bergoglio nechce pustit domů? By to tolik toužil. On říkal, už jsem to někde četl, že by chtěl umřít doma. Už je velmi starý, přes 90 let. Tak bližší je nějaké informace o tom, že je držaný, alebo tieto až tak nemáme, skôr vnímame, že čo sa stalo. Že pri možno, že všetkej aj dobrej vôli, predsa len aj ten Ratzinger má konkrétnu svoju vinu, pretože vlastne beatifikoval Jana Pavla II. A tým pádom schválil všetok ten synkretizmus, ktorý popiera Božie prikázanie a hlavne to prvé Božie prikázanie. A tým vlastne narušil aj on sám základ viery vo vnútri katolíckej cirkvi, na čo sme mu poukázali a sme vlastne písali, myslím, že 12 upozornení predtým, skôr ako urobil, túto vyhlásil beatifikáciu, sme ho na to upozorňovali, že zruší doslova základ kresťanskej viery. Následne na to prirodzenie, toto už bolo dielo slobodných murárov, vlastne, že bol dosadený Bergoglio, to už je jednoznačné, že on bol dosadený s cieľom toho, aby završil celý ten proces rozkladu kresťanstva ako takého. Ale platí to, čo povedal biskup Metodej, že Kristovú cirkev, tú svetu, všeobecnú apoštolskú, mal na mysli tých, ktorí zostávajú verní Kristovi, ktorí zachovávajú nepoškvrnený poklad viery, tá zostáva. Ona sa nemení. Tu je ale veľmi dôležité vnímať, že vlastne Bergoglio, on je tu ustanovený na to, aby skutočne sa postavil proti Bohu
aj proti božím prikázaniam. A dokázal to tým, čo sa stalo vo vatikánskym záhradách, kde sa vlastne klaňali modle pačamámi, čo je v podstate istá forma satanizmu. A odohralo sa to priamo vo vatikánskych záhradách. Potom v procesii sprevádzali túto modlu diabolskú v bazilike svätého Petra v chráme Santa Maria in Traspontina. A to je konkrétny obraz toho, čo robil Bergoglio. Ja si ale také myslím, že má pravdu pán Vladimír, že oni totiž se bojí, že kdyby ten Benedikt, on přece, tak říkáme, v člověku není jenom zlo, je dobro, kdyby teda ho, vím, že ho teda tam drží a že nemůže opustit Vatikán, kdyby teda se vrátil do Německa, tak by měl k němu přístup lidé různí a je nebezpečí, že by třeba mohl mnoho věcí povědět, které jsou tam, jako které by oni nechtěli a také by mohl změnit svůj názor, protože my jsme teda přesvědčeni, že on především tu takzvanou beatifikaci Jana Pavla II. Udělal pod tlakem. Taky jsem to četl, ano. A že by mohl vlastně to odvolat. Kdyby byl by okolí, prostě v prostředí jiném, tak který by mu to ukázal, on by byl měl sílu, schopnost se postavit proti. A toho se bojí a proto tak to tam drží. Protože spousta lidí neuznává Bergoglia a ještě pořád se upínají teda k Benediktovi. Pánové, já mám k tomuhle tomu ještě jednu ze Soňou otázku, ale máme 20. hodinu. Já bych teď udělal 4 hodinky přestávku, že bychom si pustili nádherný zpěv vašich řádových sester, protože oni opravdu zpívají tak, že to potěší srdíčko. A ve 4:09 se zase ozveme a vy, vážení přátelé, můžete psát pánům biskupům SMSky a ve 4:09 i volat na telefon 731 720 756, ale předtím bych se rád pánu biskupu obou zeptal na jejich názor na pana Halíka, který prohlásil, teď jsem to nedávno četl, že Alláh a islám je jenom jiná cesta k jedinému Bohu. A o tom bychom si mohli popovídat po přestávce. Co říkáte, pánové? Takže děkujem. Takže se těšíme za 4 hodinky. Za 4 hodinky se budeme těšit zase na slyšenou. I s vámi, vážení posluchači. Tak zůstaňte připojení, já vás jenom stáhnu a teď si pustíme do 4:09 řádové sestry.
Pěkný večer, vážení posluchači. Jsme ve druhé části pořadu, ve kterém vystupují biskupové z Byzantského katolického patriarchátu. Pánové, slyšíme se. Já mám na vás otázku. Několik lidí, se kterými jsem mluvila na toto téma, mi sdělilo, že Bergoglio de facto přivedl domorodce z Amazonie ke křesťanství. Tak si vy představují právě to jeho počínání, ty jeho akce v Amazonii. Jestli můžete se k tomu vyjádřit. Myslím, že tak to nejde povědět, když on změnil křesťanství, dělal z něho pohánství, no tak potom můžeme povědět, a potom oni pověděli, že jako když ti pohané už prostě jim jedno, tak jako že jsou křesťané. Mm-hmm. To, co on udělal s těmi pohany, s těmi domorodci, tak to byl zločin. Místo toho, aby jim hlásal evangelium, že jediná spása je v Ježíši Kristu, aby se oddělili od toho čarování, od té magie, od ďáblu, a naopak prostě, že jim řekli, že vlastně mohou dále čarovat, sloužit démonům a že jsou i křesťané tím samým, tak to je přece zločin. To je tak, jako kdyby člověk byl nemocný a byste mu nedala lék a řekla mu, že vlastně ty jsi vlastně zdravý, tak žijí a bude všechno v pořádku. Tak to on se dopustil velikou zločinu a k žádnému křesťanství nepřivedl, k synkretismu, který není křesťanstvím, ale který prostě to je, to právě tu jde vidět i u těch lidí, že jak oni mají už popletené, co křesťanství je a co není. Ta hierarchie tak zničila prostě ten poklad víry, že normální katolik už ani neví, co je podstatou křesťanství. A tak prostě každé zlo už považuje za křesťan. Tak já k tomu jenom dodám, že to nebyli katolíci, že to byli lidé, kteří na toto téma hovořili a já jsem jim to vysvětlovala, ale skutečně oni to takhle vnímali. Tak jenom jak je to vlastně záludné to, co on dělá, že on tak manipuluje s myslí lidí, že skutečně oni nerozeznají tu skutečnost, tu pravdu od lži, kterou on tam říká. No on v podstatě adoroval pohany. No jasně. A přivedl si je přímo do Vatikánu. No. A ti lidi si myslí, že je obrátil na křesťanství, není to pravda. Ale teď ještě než dáme prostor posluchačům, tak by mě zajímal názor na toho Halíka. Protože ten člověk hovoří nekřesťanský vůbec. To je další ďábel. Ano. Když on se sám přiznal, že ho Koán praštil po hlavě, tak jako něco čo divit, keď už trošku s nadsázkou a s humorem. Že skutečně on se přiznává k tomu, že je ovplyvněný, ale iným duchovnom. To znamená, on už načerpal z iných zdrojov. Nie z toho zdroja pravej viery, ktorá vedie k úcte k jedinému pravému Bohu. Ale on načerpal z iných zdrojov a to je klaňaniu sa démonom. Ak on tvrdil, že vlastne islám je tá istá cesta k jedinému pravému Bohu, tak len jednoduché porovnanie. Kresťanstvo spočíva na vyznaní, že Ježíš je Kristus, syn živého Boha. Korán spočíva na vyznaní, že Ježíš nie je Kristus a nie je synom živého Boha. Vidíme tu, že Korán a islám tvrdí priamy protiklad vierovyznania kresťanov. Aká môže byť zhoda medzi týmito dvomi protikladmi? Islám je klaňaniu sa takzvanému Bohu, ktorý sa priznáva k tomu, že on rukami moslimov vraždí všetkých kresťanov, hinduistov, budhistov a kohokoľvek iného, kto nevyznáva Allah. To znamená, sám sa priznáva v tom, že je vrah. Hmm. To je jednoznačné. A teraz, ale čo učil Ježíš Kristus? Ježíš Kristus učil úplne niečo iné. Ježíš povedal,
Ale vám, ktorí ma počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov, robte dobre tým, čo vás nenávidia, žehnajte tým, čo vás preklinajú a modlite sa za tých, čo vás potupujú. A potom, ak milujete tých, ktorí vás milujú, akože máte zásluhu. Veď aj hriešnici milujú tých, čo ich milujú. Ak robíte dobre tým, čo vám dobre robia, akože máte zásluhu. Veď to isté robia aj hriešnici. No a teraz tu vidieť to, že Ježiš hlásal zákon lásky, ale na druhej strane tu bola podmienka. Ak chce byť niekto spasený, je nevyhnutná jedna vec. Aby uveril, že Ježiš je Boh. Islám a Korán je postavený na protiklade. On popiera, že by Ježiš bol Bohom. On popiera, že Ježiš je Kristom. Robí z neho nejakého podradného proroka druhého po Mohamedovi, ktorý takzvané ako predpovedal príchod Mohameda, čo je totálny nezmysel. Aj historicky, aj zo všetkých ostatných strán, na prvom mieste duchovne. Že ak niekto tvrdí takéto veci, nie len, že je praštený koánom po ľavej a pravej hemisfére, ale je otvoreným a priamým zradcom živého Boha. Ako Halík je totálnym demagogom. On dokáže neuveriteľne žonglovať so slovom, ale pritom je plný zloby, klamstva a podvodu. A on zavádza ľudí. Ešte bych doplnil tady to ohledně té cesty, že je islám cestou k pravému Bohu. To je lež, protože Pán Ježíš pověděl, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci jen skrze mě. Takže tím jasně ukázal, že nejsou jiné cesty. Jediná cesta je Kristus. A ohledně toho koánu, možná někteří lidé nejvíce je to koán, to je vlastně Halík je buddhista v podstatě a koán to, když dostane takové osvícení a zjistí, že všechno je jedno. To znamená dobro a zlo je jedno, pravda a lež. A my jsme takovou, jsme měli takovou, povím, legrační, no smutnou a zároveň legrační takovou, jak by příhodu se nám stala kdysi dávno ještě. To byl známý studenti na vysoké škole, tam měli tež takovou medicíny dokonce, tam měli tam studenta, spolužáka, buddhistu a on teda furt tvrdil, že všechno je jedno, všechno je jedno. No a ten jeden, ten Čech jako takový, on si se moc věřící nebyl, ale měl takové zdravé myšlení, tak vzal horkou, čapili čaj, tak vzal tu konvici s tou vodou horkou a stoupil si na něho a chtěl mu jí vlít na hlavu. On si řekl, co dělá však. Horka, ty říkáš, že všechno je jedno, tak proč se rozčiluješ? Pánové, máme tady první dotaz. Dovolte mi, aby ho přečetla. Dobrý večer všem. Dotaz na pány biskupy. Znáte stránky otevřeteoči.cz, kde pán predikuje návrat Ježíše Krista na zem v blízké době? Jaký na možný návrat Ježíše a tím naší záchrany máte názor? Děkuji vám za dnešní vynikající pořad. Zuzana z Pardubického kraje. Děkujeme za dotaz. Já osobně tu stránku nepoznám. Myslím, že jsem něco o něj počul, ale osobně ji nepoznám. A návrat Pana Ježíša Krista se odohrá přesně tak, jako je opísaný v Biblii, konkrétně v Novom zákoně a ještě přesnějšie v knihe Zjavenia. Alebo aj v liste Solunčanu, že na zvuk polnice Archaniela vlastně se objaví Boží znamení a príchod Syna človeka. A príchod Ježíša je skutočne spásou pre tých, ktorí z úprimného srdca ho hľadajú a ktorí mu otvárajú svoje srdce a nazývajú ho svojim pánom i Bohom. On prišiel ako, ja sa trošku vrátim úplne na začiatok, v Lukášovi jedno krásne svedectvo o tom, ako sa narodil Ježíš Kristus. A tam bolo napísané, alebo anjeli zvestovali, že táto radostná zvesť je všetkým ľuďom dobrej vôle a patrí všetkým ľuďom. Tajomstvo Ježíša Krista, jeho vtelenia, jeho smrti na kríži a slávneho zmŕtvychvstania je dané nám všetkým.
A každý, kto úprimne hľadá Boha, nájde Boha, bude mať s ním osobný vzťah a Ježíš ho oslobodí od jeho hriechov a dá mu silu večného života. A vlastne na konci vekov, keď Ježíš Kristus príde, tí, ktorí budú živí a budú zjednotení s Kristom z vierou, budú s ním vzatí do nebies. Ako to sú základné veci, ktoré sú obsiahnuté v Božom zjavení. A tak, ako to tam je, tak sa to aj odohrá. Ja bych ešte doplnil, že přece jenom trošku ale nebezpečné, pokud někdo jako určuje už konkrétní den nebo nějak tak blízké období příchodu, že to je trošku zavadějící, protože písmo svaté také jasně říká, že ten den nikdo nezná, jenom otec má ve své moci. A takže ten příchod může být blízko, ale pokud nějaká osoba už konkrétně říká, tak to je vlastně omyl, tak toto bych neposlouchal. Protože jednak písmo také říká, že napřed bude hlásáno evangelium všemu stvoření a potom bude až konec. No a jsou tam hodně takových podmínek, které předcházejí ten druhý příchod, no, včetně té čipizace a jiných věcí, ale hlavně je, pan Ježíš pověděl, že abychom se nedali svést, protože ten den a hodinu prostě má v moci otec a nikomu to nezjeví. Takže pokud to někdo má zjevené, tak to nemá od otce, ale spíš od otce lží. Dobře, děkujeme. Mám tady další dotaz. Polský mystici hlásají, že už zanedlouho bude malý soud Ducha Svatého. Ukáže se před tím světelný kříž na nebi. Podle vás je to reálné? Dotaz je od Lucie. Takže děkujeme Lucce za dotaz. Pánové, jestli jste tomu rozuměli, polští mystici. Já nevím, polské mystiky tak moc neznám, ale znám písmo svaté a tam je třeba i tam je, že to znamení Kristovo, znamení kříže bude na nebi před jeho druhém příchodu. Dobře, takže máme tady další dotaz. Až tady, Vladimíre. Tak tady je odkaz jenom nějaký, tady je odkaz na nějaký link, tak to my tady nemůžeme dobrý večer stále by za to ověřit, že to není fake, pokud není tak, jak to, že státy nakupovaly testy. A to se vztahuje právě k tomu odkazu, takže to se nemůžeme k tomu vyjadřovat. V roce 2018 na COVID-19, když ještě nebyl. Tak jo, takže ten odkaz nemůžeme tady číst, ale tady to, že státy, jestli to není fake, tak státy nakupovaly testy, ano, na COVID korek, už v roce 2018, když ještě nebyl. Tak co na to říkáte, pánové, že by to svěděli od někud božím vnuku já tím jenom, dopředu? Já jenom trošičku se k tomu vyjádřím. Já vím, že ty první testy, protože tady u nás nebyly, to byly nějaké všeobecné, jestli je míněno teda tady ty všeobecné testy na viry, ty testy byly pak posílány do Německa, do Berlína a já si pamatuju, že tehdy ten test jeden, když se udělal a trvalo to, myslím, asi týden to trvalo, než zjistili, jestli je to teda COVID-19 a jestli je pozitivní, tak stály 5 000 korun, tak jenom k tomu, jak to vypadalo. A i v Itálii byly dvě místa v celé Itálii, kam ty testy všeobecné posílali, aby se teda zjistilo, jestli to je COVID-19 nebo není. To bylo v začátku, ale tady už v roce 2018, že kupovali státy ty testovací zařízení, když COVID vypukl koncem roku 2019. Tak to je ta podstata. Pokud můžem na to zareagovat, akorát dneska jsem čítal článok, který o tom hovoril. A tam vlastně ten pán autor toho článku uvádzal, že na stránke Světové banky vlastně byly uvádzané tyto finanční transakcie, že kolko testov jednotlivé štáty kupovali a bolo to v roku 2018
A on práve poukazoval na to, že urobili taký screenshot toho, čo tam bolo uvedené. A na jednom screenshote bola vlastne tá štatistika, alebo tá tabuľka. A tam bolo uvedené rok 2018 a tam bolo aj uvedené priamo, že čo kupovali, PCR test proti COVID-19. No prirodzenie, keď PCR test proti COVID-19 kupovať v roku 2018, tak to je len v podstate znak toho, že všetko je organizované, dopredu pripravené. Na druhej strane, ako potom táto Svetová banka údajne vlastne to zmenila a tam napísala medicínsky test, ktoré si vlastne ako jednotlivé štáty zakupovali. Povedať, či to je na 100% alebo nie je, je ťažké. Akože myslím, že autor článku by mohol poukázať na to, čo tvrdil. Ale človek to nevylučuje. Ja si myslím, že je to možné, z akého dôvodu. Keď človek vidí, aké podvody sa dejú v dennodennom živote, akých podvodov sú schopní dopúšťať sa v masmédiách, ako sú schopní manipulovať informáciami, ako sú schopní napríklad pád dvojčiek v Amerike vydávať za pravdu, a pritom je to úplne inak. Ako sú schopní klamať, napríklad ako pán Povel s nejakou ampulkou s bielým práškom klamal o prítomnosti zbraní hromadného ničenia v Iráku a podobne, ano, ano. Tak myslím si, že takýto podvod je úplne reálny. No to určite. Že... Pane biskupe, máme tady telefonát. Dotyčný čeká na telefonu, když dovolíte. Slyšíme se? Šťastný Aleš, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Já mám takovou poznámku k tomu koronaviru. Mě teda, jsem tomu docela i jako těm číslům třeba věřil, ale velice mě teda zaujalo, zklamalo, že jsem viděl z mainstreamu vlastně video, kde byla slečna, která mluvila, jak je to strašný, jak všem děkuje za záchranu, praví tam extubovali. Což by bylo všechno v pořádku, nicméně čistou náhodou vím, že tohle video je z roku 2017 a byla to holka, která měla cystickou fibrozu a byla po transplantaci plic. Jo, takže tohle se mě hodně teda, hodně mě to zarazilo a zklamalo. No, takže jsem chtěl... Ano, jenom to dokládá to, že to je všechno podvody a lží. To je to též, ano. Děkujeme. Tak děkujeme moc krát. Taky, vy taky. Nashledanou. No, já bych ještě k tomu poznamenala, že COVID-19 je patentovaný Billem Gatesem, že v roce 2015 kongres USA zakázal jakoukoliv manipulaci s tímto virem a také z toho důvodu byl přenesen potom do Wuhanu a ještě do Kanady a v tom Wuhanu dostali 3,5 miliardy dolarů na to, aby ho dále zkoumali a hledali protilátky. Takže oni samozřejmě ty testy už museli, jakmile tento COVID-19 byl stvořen, tak na druhou stranu se snažili ty testy mít, protože oni už kalkulovali dopředu s tím, že tento vir, tento koronavir, že použijí proti lidstvu, protože oni stále vlastně válčí s obyvateli této planety. V podstatě ten koronavir je biologická zbraň. Přesně tak, je to a válka. A kvůli tomu byl v roce 2015 patentován. Tak pánové, prosím. Já bych ještě pověděl takovou perličku. Dneska právě mi řekla jedna naše věřící, že z jeho blízkého okolí rodiny teda se staly dva případy, kdy konkrétní lidé měli jít na tento test kvůli tomu, že jedni jeli do zahraničí, druhý jako ve spojení se zaměstnáním, ale potom teda to byla skupina lidí, která měla jít na tento test, oni tam šli, ale ty dotyční konkrétní z nějakých důvodů potom jako to odmítli, nešli teda a přišlo jim, že mají také koronavirus. I když na ten test, že test byl jako pozitivní, že našli u nich koronavirus a přitom oni na těch testech ani nebyli, jenom prostě byli objednáni. Takže to je perlička. Já jsem o tom hovořil už v předešlém pořadu, mně přišel taky takový mail, dokonce mi tam byla říkaný jména, že on ten člověk tam chtěl jít a tam si to rozmyslel
ale byl označen jako pozitivní, i když tam nikdy nebyl, a byl dán do karantény. No, tak tam asi někde ten zakopaný pes v těch testech, prostě můžete věřit testům, které, těm výsledkům, které byly zveřejněny. Já bych se možno k tomu dodal vyjadrenie jednej doktorky, doktorka Maria José Martínez Albarracín, uvádí, že PCR test, který se provádí ve Španělsku, detekuje více druhů COVID, tudíž i běžnou chřipku. Proto je tolik testovaných lidí pozitivních. Navíc COVID-19 není tak nebezpečný, jak propaguje každá televize. To znamená, já se pýtám, keď PCR test je schopný identifikovat viacero vírusov naraz, akým způsobem potom rozlišuju, čo člověk vlastně má. To znamená, pokud statistiky ukazují na tisíce chorých, je možné, že velké tisíce právě z těchto lidí mali obyčajnou chřipku a nemali žiaden COVID-19. Mm-hmm. No a tu vidět, jaké jsou to strašné podvody, protože, a to myslím, že souvisí potom aj s tou paní Pekovou, keď ona vyvinula nějaký jednoduchý test a zrazu boli velké problémy. Ano. Protože keby ten test reálně identifikoval chorého na COVID-19, zrazu by ty počty byly asi úplně o něčem jinom, jako jsou dneska. Ano, tomu, pane biskupe, věřte. A právě proto paní Pekovou teď nesmyslně stíhají za nějakou spronevěru firmy, kde vůbec nebyla ve vedení té firmy, ale byla jenom zaměstnankyně, která o ničem nerozhodovala, protože jí potřebovali umlčet. Já jsem s paní doktorkou si velice dobře popovídal minulý pátek a žádal jsem ji, jestli by nechtěla vystoupit v rádiu, a ona mi řekla, že v současné době radši nebude provokovat tím, že by říkala pravdu, protože ona nic jiného než pravdu neříká. Takže raději by počkala, až jak se to všechno vyvrbí a potom, že si můžeme o tom popovídat. Jinak ta její testovací laboratoř stále existuje a pak, když ji budete hledat někde v rejstříku, kde si můžete nechat udělat test na COVID-19, tak ji tam nenajdete, protože on je to zase biznis a ministerstvo zdravotnictví de facto z toho má i peníze, protože spousta lidí se nechává jako samopláci testovat právě kvůli tomu, že odjíždí do zahraničí. Takže i tady vidím zase, že se s tím kšeftuje. Je to prostě biznis, na všem se dá vydělat, je to velmi nemorální. A proto firma nebo laboratoř paní doktorky Pekové Týlia, která funguje, když jsem se s ní bavil, tak říkala, že tam měla 1700 testů, tak nevím za jakou dobu, tak tu schválně do toho přehledu neuvedli. Mm-hmm. Aspoň tady vidíme, že někdo hovoří tak, jak načálstvo chce, a někdo hovoří pravdu, tak se nehodí, tak se zlikviduje. Ale pánové, tohleto vy znáte, tento případ vy znáte i z vaší oboru, tedy z církevních záležitostí. Já bych se jenom chtěl zeptat, jak to vypadá teď s panem kardinálem Viganem? Já jsem někde četl, že ho musí hlídat kvůli bezpečnosti, takhle jeho bezpečnosti. Tak prosím. Vlastně potom, jako on vydal sériu interview, v kterých usvědčil vlastně církevnou hierarchii z toho, že se dopouštěla ťažkého zločinu proti deťom a maloletým tým, že prikrývali pedofilné zločiny a prikrývali pedofilných kardinálov, biskupov, kňazov. Potom, ako odhalil túto štruktúru tejto pedofilnej mafie vo vnútri katolíckej cirkvi, prirodzene sa stiahol do úzadia, pretože vedel, s kým má čo dočinenia. A vedel, čoho tí ľudia sú schopní. Prirodzene stiahol sa do úzadia a odtiaľ povzbudzuje ľudí, povzbudzuje veriacich a častokrát skutočne reaguje takým výnimočným spôsobom, že to, čo napíše, je hodno ocenenia, že to napísal pápež. V tom zmysle, že skutočne povzbudzuje vo viere, chrání vieru, chrání kresťanskú morálku a
obzvlášť sa zastáva konkrétnych veriacich. To bol aj prípad, keď obhájil veriacich, ktorým v podstate aj seminaristov, ktorých zrušili len preto, že sa nechceli podriadiť opatreniam Vatikánu a miestnej hierarchie ohľadom COVID-19. Pretože tam boli tie bohorúhavé veci, že musia prijímať na ruku a neviem čo všetko možné, aké opatrenia. No oni sa tomu zopreli aj miestni kňazi, aj seminaristi, tak zrušili seminár. A arcibiskup Vigano veľmi krásne na to reagoval takým spôsobom skutočne hodným pastiera, Kristovho pastiera. Takže je v úzadí, z úzadia povzbudzuje veriacich, z úzadia vlastne píše listy, ktoré sú nesmierne dôležité. No, my sme o ňom mluvili, o Karlu Mariu Viganovi, ako o papeži pravoverných věřících. Ano, ano. Vlastně, pokud se může k tomu vyjadřit biskup Metoděj. Tak snad jedno jen, že poslední, jedna z posledních jeho takových výzev byla, vyzval lidi k modlitbě za nepřetržité modlitbě za prezidenta Trumpa, aby ty volby vyhrál, protože ukazuje na to, že to je spojené s takovým klíčovým bodem, že pokud teda by prohrál, tak ty světové elity prostě budou podstatně rychleji a učiní realizovat ten svůj plán. Tak i pozbuzoval Trumpa k tomu, aby vydržel v takové té upřímnosti a v tom boji proti těm světovým elitám. Tak to tež bylo vidět, že on jednal tak, jak hlava církve a ukazoval na to, kde je pravda a kde je zlo a proti čemu třeba bojovat a za co třeba se modlit. Když jsme u té politiky, tak jenom pro naše posluchače, pro vás, pro všechny, protože mívám každý pátek pořad s Monikou Pilony, tak poslední zpráva je, že v krajských volbách, které se konaly v Itálii ve dnech 20. až 21. září letošního roku, že středopravicová koalice, jestli to bude všechno v pořádku, tak zvítězila v 15 krajích ze 20. Takže i velká gratulace do Itálie. Tedy máme Matteo všichni. Salvini. Tedy Matteo Salvini plus ještě ta koalice. Pěkně. Tam jsou ještě Fratelli d'Italia a Forza d'Italia. Tak to jsou ty, kteří podporují politiku Matteo Salvini proti migraci a proti tomu. Ano. Takže to by byla dobrá zpráva. To je dobrá zpráva. Tak. Ale vrátíme se teď, pánové, k té věci církve. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte informace o tom, jakým způsobem nakládají, protože tam máte zde známé na té Ukrajině s kněžími, kteří nepodporují ten ukrajinský kyjevský režim, nepodporují ten koronavirus a hlavně nepodporují tu novou ukrajinskou pravoslavnou církev. Jak to tam vlastně dopadlo? My jsme o tom ztratili informace. Tak je to možno začneme možno trošku z jiné strany. Keď začala všetka tento chaos ohledom koronavirusu, tak to byla právě pravoslavná církev Moskovského patriarchátu, kde je hlavou Onufri a práve on sa tak veľmi jasne postavil a vyzýval ľudí, aby prichádzali do chrámov a je práve počas Veľkej noci a tak ďalej. Reakciou vlády bolo asi také, že aby tomu zabránili, tak urobili taký chytrý, v úvodzovkách chytrý diabolský krok, že otestovali napríklad v Kyjevo-Pečerskej lavre otestovali tými PCR testami predstavených toho kláštora. Prirodzene ich identifikovali ako nakazených na koronavírus a tým pádom zatvorili ako celý kláštor. A podobne to robili aj s inými kňazmi.
A veľmi tvrdo akože vystupovali proti cirkvi, akože vidieť, že akým spôsobom sa to rieši na Ukrajine a vlastne sa to potom prenáša aj inde. Minister zdravotníctva ukrajinský povedal, že najväčším zdrojom nákazy sú práve kresťanské kostoly. A preto by bolo potrebné obmedziť alebo pozatvárať. Jasne. No, no a tam už vidieť ako konkrétne prvky, veľmi ťažké, totalitné prvky. A tu by som rád poukázal na jednu vec, že vlastne my sme svedkami toho, že globálne sa zavádzajú rôzne reštrikčné metódy a každý, kto akýmsi spôsobom protirečí hlavnej línii a predstave o koronavíruse, tak ako ju prezentujú politici alebo mass media, je buď finančne stíhaný, trestne stíhaný, alebo jednoducho je nejakým spôsobom prenasledovaný. A toto je vlastne jasný prejav totalitného systému. Na Ukrajine je to ešte v takých jasnejších formách. Tam to už bolo veľmi jasne vidieť. Aj ten postup voči pravoslavnej cirkvi moskovského patriarchátu, kde veľmi tvrdo zauradovali. Tam ale treba zdôrazniť jednu vec, že biskup Bonhoeffer, ktorý je hlavou pravoslavnej cirkvi moskovského patriarchátu na Ukrajine, sa drží tej zdravej línii a on vlastne nemá nič spoločné s tou líniou, ktorú drží zradca Kiril Gundajev, ktorý je patriarchom v Moskve. Že to je, to treba hneď podotknúť a je to veľmi dôležité, že na tej Ukrajine, vďaka Bohu, v tom pravoslaví sa ešte uchovali také tie zdravé korene a oni sa snažia tak bojovať, ale bolo tam vidieť, ako ich veľmi rýchlo spacifikovala jednak ukrajinská vláda, ale potom zároveň prišli aj príkazy z patriarchátu z Moskvy, že sa majú správať tak a tak a tak. Takže tam bolo vidieť veľmi jasne, že v podstate sú to totalitné metódy. Ano, já vím, že už jste o tom mluvili i minule. Máme tady další dotaz SMS-ku. Dobrý večer všem a pánům biskupům. Na YouTube jsem viděla video, kde papež František líbal ruce zástupcům nejbohatších bankéřských rodin a nemohla jsem pochopit, proč to s takovou pokorou jako papež dělá. Je to možné? Děkuji, Emma. Tak jsme o tom mluvili trošku. Prosím. Tak pokud jsem viděl stejné video, on líbal tam zase těm Rothschildům, Rockefellerům, a samozřejmě, no tak on nejde o nějakou úctu takovou k člověku. On je jim podřízený. On se k ním sklonil a líbil jim jak svému nadřízenému zednáři ruku. Takže tam je všechno jasné. Ano, on je nástroj globalistů. A to bylo přesně tímto aktem vyjádřené. Já bych měl vás, pánové, dotaz, jak se díváte na to, že v Praze primátor Hřib chce obnovit, nebo ne obnovit, ale postavit, vstyčit sochu Marie Terezie a chce po ní pojmenovat ulici. Marie Terezie Čechům příliš nepřála. Jak se díváte na to, že se tady v podstatě pomalu po lehoučku poněmčujeme? No, pokiaľ to, čo vlastne robia, má nejaké ideologické pozadie, prirodzene vždycky treba skúmať, že prečo to robia. Že takisto ako migrácia má svoje ideologické pozadie a je proti nej potrebné sa postaviť, pretože pokiaľ by sa človek nepostavil, tak to bude mať katastrofické následky. Pokiaľ aj toto, čo robia, má ideologické pozadie, že tým sledujú konkrétny cieľ, aby v podstate český národ strácal svoju identitu, servilne sa podriadil nejakým konkrétnym, ak to poviem, ideologickým smerom alebo niečomu podobnému, tak som presvedčený, že by mal vyjadriť jasne svoj názor. Áno. Máte pravdu, pane biskupe. Nejenom to, oni začali adorovat sice rodem Čecha, maršála nebo generála Radeckého,
ale jinak to byl člověk oddán rakousko-uherskému trůnu a v podstatě z Čechů a ze svých majetků jenom drancoval peníze a pro nás taky nic neudělal. On sám dokonce jednou prohlásil, že se necítí být Čechem, protože v té době byl Čech podřadným člověkem. A to jsou další věci a další, které nám tu naši českou hrdost pošlapávají. Pánové, co tomu říkáte, že se snaží to češství v nás a hrdost na své předky v podstatě utlouc, zabít? No, že z nás doslova dělají vlastně lidi druhé kategorie. Úplně z celého východu, to dělají ze Slovanů. Ze Slovanů, ano. Jestli bych mohl odpovědět trochu takovým způsobem nezvyklým, my teda naším hlavním úkolem nás biskupů je teda spása každé duše a těm politickým a těm národnostním věcem rozumím jenom z části a někdy musíme je úplně opomenout, protože Bůh teda chce zachránit všechny. No. A dívejte, v našem národě je mnoho ta národ, někdo uvažuje, že Česko to je jeden národ, někdo je přesvědčen, že je i moravský, slezský, je český. My také tady na to se díváme tak, asi to tak je, jak to ti lidé chtějí, jak tak to mají a podle historie. Ale nakonec každý člověk musí jednou umřít a potom bude soud. A Bůh nás nutí, abychom, to je náš úkol, abychom pomohli těm lidem se spasit. A jestli on bude mít špatný názor na svůj národ, nebo nebude, nebo to už je vedlejší vzhledem k věčnosti. A teďka dívejte, v našich národech, v našem českém národě je mnoho upřímných lidí, kteří chtějí bojovat se zlem a chtějí prostě prosadit dobro. To vidíme i včera v celé té české i moravské, té národní, takové těch lidí, kteří kteří bojují, tak a vidíme, že jsou prakticky všichni rozhádání. Proč? Nebo jsou rozdělení, že se nemůžeme sjednotit. Proč to tak je? Protože v každém člověku po hříchu Adama i Evy v každém srdci člověka je zlo. Je samozřejmě dobro, ale i je zlo. A my chceme bojovat proti zlu a chceme nad ním zvítězit. Jakémkoliv zlu. Nejen tomu duchovním i fyzickém. A to je správně. Ale když teďka bojujeme, tak najednou zjistíme, že vlastně to zlo přemoc nemůžeme, protože my jsme součástí toho zla. Ono je v našem srdci, my ho milujeme. A jediný způsob, my jsme to mnohokrát se snažili všem našim posluchačům povědět a tak se budu opakovat, ale myslím, že nikdy nás správně nepochopili, že vlastně to zlo, my nemůžeme přemoc zlo zvítězit nad ním, pokud prostě nepřijmeme Krista. Jedině Ježíš zničil ďábla a to zlo v lidských srdcích na Golgotě svojí smrti. Jedině tehdy, když člověk v něho uvěří, dá se pokřtít, tehdy je s ním sjednocen a má v sobě tu jeho smrt, která ničí to zlo. Tehdy má moc nad ďáblem a nad zlem a je schopen zvítězit, pokud teda je upřímný, dělá pokání a zůstává v Kristu. Je mnoho křesťanů, kteří jsou pokřtěni, ale v Kristu nezůstávají. Jsou takzvaní křesťané, kteří jsou na tom stejně jako třeba nevěřící, nepokřtění. Ale abychom zvítězili, abychom tak bez Ježíše, nikdo to zlo nepřemůže. On může jít mnoho kroků dopředu, ale potom nakonec prohraje. A ti židozednáři, světové elity, tento princip velmi dobře znají. Oni s ním počítají. Oni ví, že nemusí bojovat proti ani třeba panu Okamurovi, ani proti panu Černohorskému, ani proti vám, ani proti jiným. Oni ví, že my se všichni nakonec pohádáme a že se všichni nakonec rozbijeme. Proč? Protože když člověk nepřijme Krista, tak to zlo v našem srdci nás všechny postaví proti sobě. To je zákon, zákonitost.
Oni proto se bojí ti židotednáři jenom jednoho. Aby lidé se obrátili, potom jsou schopni se pokorně sjednotit, udělat kompromisy, odpustit si v tom podstatném mít jednotu a potom je přemůžeme. A potom jsme jí schopni opravdu vidět, kde je konkrétní zlo a bojovat proti němu. Ale pokud člověk to zlo prostě nezvítězí nad tím zlem ve svém srdci skrze víru v Krista, skrze tu jeho smrt, která na Golgotě zničila tu sílu zla, tak nakonec prohrajeme. A to je klíčové v celé té, v tom odporu těm elitám a v obrodě našeho národa, aby zvítězili ty, vlastně ty národnostní síly a ty upřímní. To jsou, já myslím, že jich podstatně víc než těch lidí, kteří slouží Sorošovi a těm elitám a jsou zaplaceni, že podstatně víc lidí upřímných, dobrých, kteří se snaží a chcou zvítězit a nemohou. A klíč je tady v tom, že zapomínáme za, že tu jde o duchovní boj, že ať chcem nebo nechcem, Bůh existuje. A existuje ďábel a existuje i zlo v našem srdci. A klíč k vítězství i k věčné spáse je přijmout Krista, být v něho pokřtěn a skrze pokání být s ním sjednocen. A potom člověk uvidí, že má moc nad zlem, jakýmkoliv. Krásně jste to řekl, pane biskupe. My jsme 12.9. měli sraz Svobodného rádia, kde jste bohužel nebyli, všichni chápeme, že to prostě nešlo. Ale ten den, proto to říkám, jsme vzpomínali na 12. září 1683, kde právě víra v Krista spojila Slovany Polska a nás, Moraváků, Čechů a tehdy Rusů a tehdy společně porazili nepřítele, porazili Turka u Vídně a to jsme vzpomínali na tom našem srazu, bylo to docela velmi důležité a přesně to koresponduje s tím, o čem jste teďka, pane biskupe, mluvil. Tak, protože pánové k tomu nemají den, já bych tedy předal teda slovo, aby, protože se vám blíží 9. hodina, tak aby si se s pány biskupy dohodla, jestli dají nějaké obvyklé požehnání. Prosím. Dobře, tak ale já ještě předtím chci říct jednu věc, kterou mám v sobě a je potřeba, abych vám ji řekla. My jsme tady od té doby, co začal řádit COVID-19, měli několik pořadů. Ze začátku jsem s vámi nesouhlasila, ale měla jsem výhrady, protože tady ten COVID-19 bylo něco nového, s čím jsme se ještě nikdy nesetkali. A proto vlastně jsem cítila, že úplně s vámi nemohu souhlasit v rámci nějaké zodpovědnosti vůči nám, vůči rodině, vůči všem, protože to bylo něco, říkám, úplně nového. Nevěděli jsme, jak se k tomu máme postavit. Vy jste zaujali naprosto jasný postoj, vy jste pevně stáli, vždycky neuhli jste ani o píť a já se vám, pánové biskupové, omlouvám za to, že jsem v té době vám víc nedůvěřovala. Mě to velmi mrzí a moc se omlouvám za to, protože musím říct, měli jste pravdu, máte pravdu stále. A já vám děkuju za váš postoj. Tak to bylo ode mě to, co jsem chtěla vám sdělit a jinak jsem vás chtěla moc poprosit o požehnání pro všechny naše posluchače, pro všechny lidi dobré vůle. A také bych vzpomenula prezidenta Spojených států Donalda Trumpa, protože i na něj velice myslíme a víme, že je to brzda proti zlu, které se má v případě, že nebude zvolen, ještě ve větší sile rozvinout. Takže jestli vás mohu moc poprosit. Já bych som skôr možno, že ještě vás chcel poprosit jednu věc. Ano. Hovorili sme o veľmi dôležitých veciach a vďačný som za túto reláciu i za všetky vaše slova. Že na jednej strane sme hovorili o tom, aké veci sa dejú vo svete, v spoločnosti,
No je tu teraz čas, aby každý jeden člověk na tom místě, kde je, povstal. No myslím si, že dnes je na místě vyzvat zdravotníkov, obzvlášť lekárov. Dnes je na místě vyzvat právníkov. Dnes je na místě vyzvat psychologov, sociologov. Bez ich jasného postoja je dneska spoločnosti veľmi ťažké sa postaviť proti celému tomu systému chobotnice COVID-19. Tak ako to urobili v Nemecku, že vytvorili mimoparlamentný výbor, ktorého súčasťou sú odborníci z oblasti medicíny, práva, ekonomiky, sociológie, psychológie a tak ďalej, politológovia. A títo preverujú alebo prešetrujú všetky štátne opatrenia a poukazujú na to, aké katastrofické následky na zdravie jedincov a dokonca aj prípady úmrtí majú rôzne štátne opatrenia. Jedine vďaka, by som povedal, týmto odborným vyjadreniam sa dá veľkou mocou preráziť a postaviť proti tým veciam, ktoré nasúvajú na spoločnosť a chcú doviesť až k vakcinácii. Preto aj my sa do istej miery z našej strany, ako cirkev, ale aj ako veriaci, kresťania, ale aj ako jednoduchí občania, takým malým spôsobom chceme prispieť, že vlastne v nedeľu 28.9. v Olomouci o 13.00 pri stĺpe Presvätej Trojice budeme mať manifestáciu za obnovy rodiny a vzkriesenie národa, ktorá zároveň bude aj vyjadrením nášho postoja voči týmto manipuláciám a zločinom na národe. A takisto potom v pondelok 29.9. v Prahe, tiež o 13. hodine pri soche svätého Václava. Že je to také niečo, taký náš malý príspevok. Nie je nás veľa, ale to, čo robíme, robíme zo srdca. A možno k tomu, čo ste sa vyjadrila, pani Soňa, my vám za to nesmierne ako ďakujeme, čo ste povedala. Na druhej strane my vnímame, že my sme konali len svoju povinnosť, čo sme pred Bohom vnímali, že máme robiť. Máte plnou mierou pravdu v tom, že to bolo niečo úplne nové. A že ten marketing mediálny a politický bol urobený tak, že to vyžadovalo skutočne istý čas na to, aby sa človek zorientoval. A toto všetko preskúšalo každého jedného z nás. Aj nás, aj vás všetkých. A vďaka Bohu, že môžeme odhaľovať tú pravdu o tom všetkom tak, ako je. A verím, že Boh nám dá silu odhaľovať ešte viacej. A teraz by som poprosil o požehnanie biskupa Metodie. Ďakujem. Ja bych ešte chtěl znovu poděkovat vám a panu Vladimirovi za ty vaše poslední slova. Mě až dech přestal, jako jsem se zastavil, protože takovou odvahu přiznat si omyl, to se rovná svatosti. Takže to pro mě bylo velkým povzbuzením a příkladem. Budu se snažit vás napodobňovat. Děkuju. Teďka vám dáme společně s biskupem Timotejem požehnání. Prosíme tě, pane Ježíši, a prosíme tě, přesvatá Bohorodičko, aby dnešní den, kdy ve východní církvi slavíme den tvého narození, nastalo ve duchovní narození Ježíše v lidských srdcích Slovanu. Prosíme tě společně, aby se stoupil duch Boží a přišla moc, duchovní moc do lidských srdcí vzepřít se ve všech těch slovanských národech, vzepřít se tomu tomu systému antikrista. Prosíme o vzkříšení církve, vzkříšení českého i moravského národa, slovenského, Ukrajiny, Běloruska, Ruska. A prosíme také za všechny posluchače, jejich zdraví. Uzdrav každou, kdo v této chvíli potřebuje a prosí tě, obrací se na tebe s vírou. Prosíme, pane Ježíši, dotkni se i pana Vladimíra, i paní Sony a celé toho studia, aby pocítili na sobě tvoji přítomnost a to, že je máš rád a je potřebuješ. A vkládáš do nich velkou naději. Chrání je, vysvobozuj a pomož každému člověku dobré vůle v této chvíli. To ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého.
Amen. Pánové, moc krát vám děkuju za dnešní pořad. Byl velice zajímavý, velice přínosný. Děkuji vám i za požehnání. A já se připojuji k Soně, protože už jsem před delším časem, oba dva to bylo, ale ten podvod jsme prohlédli taky, protože tohle to, co se děje, normálně není. Takže ještě jednou díky moc a přeji vám ve vaší práci jenom to dobré. Já jsem vám chtěla také poděkovat za celý pořad, za požehnání a za sílu, kterou nám dáváte, protože ten příští boj nebude jednoduchý, protože v rámci právě toho COVID-19 se na nás řítějí šílené věci. Ministr Hamáček už to má připravené. Myslím, že v příštím pořadu budeme mít spoustu témat směrem situovaných. Takže pánové, já vám mnohokrát děkuji a těším se na další pořad. Doufám, že bude brzy. Také jsem vás chtěla požádat, abyste všem vašim společníkům, všem v příkazech vyřídili naše pozdravy sestřičkám a děkuji ještě naposledy a těším se. Dobrou noc. Požehnanou dobrou noc i vám, vážení posluchači. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Vážení přátelé, to byl tedy dnešní pořad s pány biskupy Metodějem a Timotejem. My se Soňou s vámi taky ze studia Beta loučíme, pustíme si písničku a já předám vysílání dalšímu studiu. Od nás ze studia to je vše. Dobrou noc. Dobrou noc.